Ondro, zeptám se, když jsem teď nakousl Luňáka, tak jestli, už je to 10 let od seriálu, 8 let od filmu, tak jestli tě Jirka Luňák provází pořád, jako až doteď? Tak já se přiznám, že jsem ho hrozně rád opustil. Podle mýho názoru to byl bezcharakterní a amorální, <laughs> ambiciozní hovado, který v podstatě, dokud nebylo samosaturováno, rozuměj, jako nasyceno, jako spokojeno, tak to tak e, strašně prahlo po dvou postech, ať už to byl post trenéra, tak kapitána. A dokud nebyl trenérem a kapitánem, tak neměl vůbec sociální inteligenci, a, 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 myslím si, že jsem ho pustil hrozně rád a začlenil jsem ho mezi postavy, třeba když jsem hrál příběh Motra a, a tyto záporné postavy, tak Luňák patřil bez pochyby a, mezi ně. Jediný rozdíl byl snad v tom, že jsme tím způsobem lásky plně nahlíželi na jeho a, charakterové vady a slabiny. A zjistil jsem, že když byl průzkum veřejného mínění, kde se ptali, kdo byl z toho okresního přeboru z těch postav lidem nejmilejší, nejbližší, tak asi 80% vedlo právě Luňáka. A já jsem si říkal, že buď to ty lidi jsou rádi, že někdo bezcharakternější než oni, anebo, nebo to už tady v České republice je třeba normativní, takže na tom neviděli nic špatného.